Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se po delší době opět podíváme do seriálové minulosti Marvelu, a to na seriál Falcon a Winter Soldier. Ten vám jistě nemusím představovat, protože jsme si tu rozebírali epizodu za epizodou a sem tam to okořenili o nějakou tu teorii. V tomto videu se ale podíváme na 15 faktů, detailů, zajímavostí z tohoto povedeného seriálu. Ještě děkuji uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy v úrovni chci hodně podpořit, a teď už můžeme jít na video. V seriálu je uniforma Sama Wilsona červeno-bílá, a to na rozdíl od červeno-černé uniformy, kterou měl na sobě již od Avengers Age of Ultron. Červeno-bílá barva se ale daleko více blíží vzhledu Falconova kostýmu z komiksů. Scenáristé seriálu uvažovali nad uvedením Samovy komiksové schopnosti telepaticky ovládat ptáky. Nakonec k tomu ale nedošlo, protože nemohli přijít na to, jak tuto schopnost správně implementovat. Tvůrce seriálu Malcolm Spellman však projevil možný zájem zkusit to se zmíněnou schopností znovu, a to ve čtvrtém filmu Kapitána Ameriky. V seriálu jsme také viděli návrat padoucha z Captain America Občanská válka, konkrétně Helmuta Zima ve své klasické masce. Ten je v komiksech známý jako Baron Zemo a byl to hlavní rival Kapitána Ameriky, Hulka, Black Panthera a vůbec celých Avengers. Helmut Zemo se poprvé objevil v Captain America číslo 168 v prosinci roku 1973. I když komiksový Baron Zemo byl nám již znám jako Heinrich Zemo, kterého vymysleli Stan Lee a Jack Kirby pro The Avengers číslo 4 z roku 1964. Heinrich spolupracoval s nacisty a Hydrou a byl otcem Helmuta. Geny se tedy nezapřou, a tak oba vynikali ve vědě, byli vynikající strategové a uměli se i dobře prát. Kořeny rodu Zemových sahají do roku 1480, kdy jistý Harbin Zemo ochránil německé město Cojlnic před slovanskou hordou a zapůsobil tak na císaře svaté říše římské, že ho učinil ledním pánem Colnicu a dal mu dědičný titul barona. V seriálu jsme viděli postavu Johna Walkera, kterého hraje Wyatt Russell a kterého známe z komiksových stránek jako Super Patriota z Captain America 323 nebo konkrétně od roku 1986. Dále pak v komiksech vystupoval jako další Kapitán Amerika, konkrétně v Captain America číslo 323 od roku 1987. No a dále pak už vystupoval jako US Agent od roku 1989, kdy pod tímto jménem poprvé vystupoval v Captain America číslo 354. John Walker je v komiksech upravený člověk s nadlidskou fyzickou zdatností, silou, koordinací, výdrží a tak dále. Tyto schopnosti získal od postavy jménem Power Broker, když se spolu s kamarádem dobrovolně přihlásil do jeho programu. Své jméno dostal podle světoznámé whisky a zápasil v Unlimited Class Wrestling Federation, kde zápasili také postavy jako Thing, Icarus, Cataphrax či dokonce Beyonder. Herec Wyatt Russell prozradil, že původně se zúčastnil konkurzu na roli kapitána v prvním Avengerovi z roku 2011 a že to byl vlastně jeho úplně první konkurz. Jak víme, tak tuto roli nakonec dostal Chris Evans, ale Wyatt si nakonec alespoň zahrál jeho další inkarnaci. Natáčení celého seriálu provázely velké problémy kvůli pandemii koronaviru. Většina scén se sice natáčela v americké Atlantě, ovšem na začátku roku 2020 bylo nejprve zrušeno natáčení v Portoriku, které zasáhla zemětřesení o síle 6,4 stupně. Následně se pak v březnu roku 2020 mělo natáčet v Praze, ale i zde se natáčení zrušilo kvůli rostoucí epidemii koronaviru. Jak ale víme, tak nakonec se v Praze natáčelo. Na soše, u které se Helmut Zemo a Bucky Barnes sešli v páté epizodě v Sokovii, je napsáno na památku obyvatel Sokovie. To je pochopitelně po překladu do češtiny, protože věta je napsána srbskou cyrilicí v srbštině. Když sem Bucky a Zemo dorazili do Madripuru, tak je vidět cedule s nápisem Princess Bar, což je název baru, který v komiksech vlastnil mutant Wolverine. Do role Johna Walkera byl původně uvažován herec Sam Claflin, tedy než tuto roli získal Wyatt Russell. A ještě než půjdeme na další zajímavosti, tak vy nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jaký fakt o seriálu Falcon a Winter Soldier se vám líbil nejvíce, a pokud znáte další zajímavost o tomto seriálu, tak se o ní podělte v komentářích. A nyní se na chvíli zaměříme na Prahu. Scéna ve Švýcarsku, kde je chaos na ulici, se odehrává před budovou Ministerstva kultury na Malé Straně. A dále scéna s flashbackem Winter Soldiera se zase pro změnu odehrávala v interiéru paláce Živnostenské banky v ulici Na Příkopě. Jako další příklad tu máme scénu na tuniském tržišti, kde si Sam povídá s Torresem, a ta se natáčela na nádvoří poblíž Malostranského náměstí. A jestli si vzpomínáte na scénu, kdy jdou Sam a Bucky po silnici a poté naberou do svého auta John Walker a Battlestar, tak ta se natáčela na silnici kousek od vesnice jménem Trubín a poté Bucky a Sam od nich vystoupili u zastávky Svatá pod kopcem.
A to pořád ještě nejsou všechny scény natočené v České republice. Jako další je tu scéna, když se Sam, Bucky a Baron Zemo procházeli Rigou, tak ta se natáčela v Praze v ulici Karolíny Světlé 23. A poté, co se Bucky od nich oddělil a potkal Ayo, tak ta se točila v ulici Průchodní v Praze. Dále, když si Carly Morgenthau povídala s Dovičem před skladem zásob GRC ve Vilniusu, tak tato scéna se natáčela v ulici Švédská u kostela svatého Gabriela v Praze. A když byla Carly v nemocnici u své v uvozovkách matky, tak ta se natáčela v Colorado Mansfieldském paláci. A pro tento palác to není poprvé, co se objevil v Marvel filmu, protože byl využit jako zázemí pro herce a štáb filmu Spider-Man daleko od domova, neboli Far From Home, když točili scény na Karlově mostě. No a pořád nekončíme. Protože když se Sam, Bucky a Zemo procházeli po mostě v Madripuru, tak ve skutečnosti se procházeli po Trojském mostě v Praze. A když třeba Bucky ve čtvrté epizodě vyskočil z budovy, tak to skákal z balkonu Národního divadla do ulice Divadelní. A jestli si vzpomínáte na pohřeb Doni, tak tato celá scéna, kde Sam navštívil Carly, a to od připoutání Zima až po následnou akční scénu, se natáčela ve staré čistírně odpadních vod 1905 Praha Bubeneč. Použit byl i záběr z Olšanských hřbitovů, protože tam si Carly schovala sérum pro supervojáky. Dále, když si John Walker a Battlestar povídali u nějakého baru či kavárny, tak se to natáčelo v pasáži Lucerna. Dále, když Carly vyhrožovala Samově sestře po telefonu, tak celá scéna se natáčela na nádvoří v ulici Dlouhá číslo 37 u vinárny Bokovka. No a zase komplex kostela svatého Gabriela v Praze na Smíchově byl využit pro finální bojovou scénu čtvrté epizody, kde zemřel Battlestar. Jako následek pak John Walker brutálně zabil jednoho z Flag Smashers a tato scéna se natáčela u pomníku Josefa Jungmana na Jungmanově náměstí v Praze. A když pak John Walker utíkal se zakrvaveným štítem z místa činu, tak to utekl do areálu nákladového nádraží Žižkov, taktéž v Praze. Obecně vzato se v Praze natáčelo hodně scén a viděli jsme je hlavně mezi první až pátou epizodou. Jednou z hlavních postav seriálu je Sam Wilson alias Falcon, kterého hraje herec Anthony Mackie. Tato postava vznikla v roku 1940, kdy se postava jménem Falcon objevila hned ve dvou komiksech. První byl od Billa Everetta s názvem Human Torch Comics číslo 2 a druhý pak Daring Mystery Comics číslo 5 od Maurice Gutwirta, který postavu Falcona vymyslel. Tento druhý Falcon se však jmenoval Carl Burks a neměl křídla. V září roku 1969 však došlo k reeditaci Falcona v Captain America číslo 117 od Stana Lee a Gene Colan, kde se prvně objevil Sam Wilson, tak jak ho známe už dneska. Také dostal křídla a v komiksech na rozdíl od filmů byl mistrem v sokolnictví. Kromě titulu Falcona se stal po Bucky Barnesovi dalším kapitánem Amerikou. Odkaz na tuto skutečnost jsme nejprve viděli v Avengers Endgame a pak pochopitelně na konci seriálu Falcon a Winter Soldier. Scénárista seriálu Malcolm Spellman chtěl, aby se v seriálu objevil i Spider-Man, kterého hraje Tom Holland. Kevin Feige to však neschválil. Čtvrtá epizoda tohoto seriálu má podtitul The Whole World is Watching, neboli Celý svět se dívá. Tento slogan byl populární během demonstrací proti válce ve Vietnamu, policejní brutalitě a nedemokratickým akcím vlády Spojených států. A to zejména během demokratického národního shromáždění v roce 1968 v procesu s takzvanou Chicagskou sedmičkou, k čemuž mimochodem vzniknul i povedený film s názvem Chicagský tribunál z roku 2020. Postava Valentiny Allegri de Fontaine měla být poprvé představena ve filmu Black Widow a sloužit jako propojení pro novou seriálovou sérii Marvelu. Díky odložení z důvodu pandemie jsme se jí ale dříve dočkali v seriálu Falcon a Winter Soldier, kde naverbovala postavu Johna Walkera, ze kterého tak vzniknul US Agent. Původním záměrem bylo, že seriál bude mít 8 epizod, ale nakonec byl sestříhán na 6. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí jen kliknout na modré tlačítko Připojit se hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Do komentářů mi napište, jaký fakt o seriálu Falcon a Winter Soldier se vám líbil nejvíce a pokud znáte další zajímavost o tomto seriálu, tak se o ní podělte v komentářích. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.